Charitativní projekt s názvem Birel jízda dorazil i do Hradce Králové. Akce pomáhá lidem, kteří milují jízdu na kole. Zákeřná nemoc nebo těžký úraz je ale k jejich vášni nepustí. Že jedná se o charitativní projekt, kdy smyslem této akce je, aby lidi byli aktivní, jezdili na kole, na inlinech a vlastně tím, že projedou tady tou naši bránou, tak Birel za každého z nich věnuje 5 korunu na handicapované sportovce. V Hradci Králové se Birel bránou projíždělo po 2 dny na dvou odlišných místech. Vím, co to je za projekt, že to přispěje invalidům na ty hidebacky, nebo jak se tomu říká, a rád tomu přispěju. Peníze z toho projektu budou věnovaný na 6 lidí, kterým se stal během života nějaká nepříjemná událost nebo úraz a vlastně sportovali před tím úrazem a teď se chtějí vrátit znovu aktivně do sportování a tyhle peníze vlastně jim jdou na nákup buď to kol nebo handbajku, aby jim bylo umožněno znovu sportovat. Projekt Birel brána probíhá až do konce měsíce srpna a projede celou Českou republiku.